vás zajímá, čím v posledních týdnech žila první městská část, je dobře, že sledujete Express Prahy 1. Odhalení pamětní desky Josefu Bílému, seniorská plavba, zlatá svatba manželů Čapkových, ale i jahodové reggae. To vše uvidíte v dnešním vydání. Příjemnou zábavu. Praze 1 nově připomíná generála popraveného nacisty Josefa Bílého pamětní deska a pasáž budově na rohu ulic Národní a Mikulanské. Právě tam armádní generál několik let žil a spolu založil obranu národa. Armádního generála Josefa Bílého, který byl popraven nacisty v roce 1941, připomínají nyní pamětní desky v Mikulanské ulici v Praze 1. Odhaleny byly slavnostně za přítomnosti členů armády České republiky i vedení první městské části. V Mikulanské 4 pan generál Josef Bílý dlouho bydlel v podstatě až do doby, než odešel do ilegality po vpádu nacistů do Československa. A pochopitelně je potřeba našim hrdinům připomínat. Pan generál Bílý byl nejenom hrdina boje proti nacistům, ale byl taky hrdinou v první světové válce. Jméno Josefa Bílého, který dostal na začátku letošního roku čestné občanství Prahy 1 in memoriam, nově nese také pasáž v budově na rohu ulic Národní a Mikulanské. Ano, takže v tuto chvíli prohlašujeme pasáž mezi Mikulanskou a Národní za pasáž generála Josefa Bílého. Byl to za prvé vynikající voják, za druhé se projevil jako naprosto oddaný vlastenec a přes všechny útrapy, které teda bohužel musel zažít, tak nezradil a byl popraven. A že je důležité připomínat hrdiny, kteří bojovali proti nacismu, zdůraznila i poslankyně a starostka Prahy 2 Jana Černochová. Ta Josefa Bílého navrhla na státní vyznamenání Řád Bílého lva. Návrh prošel poslaneckou sněmovnou a teď má nominaci v rukou prezident České republiky. Natálie Forsterová, Televize Praha. Oblíbené výletní plavby parníkem pro seniory z první městské části organizuje radnice i v letošním roce a ani tentokrát se návštěvníci nenudili. Dozvěděli se spoustu zajímavostí o březí Vltavy, užili si příjemnou společnost za doprovodu hudby a nechybělo ani tradiční chutné občerstvení. Ale že je za vodou, za hodičkou studenou, nedávky máme ani jedinou. Praha 1 a středisko sociálních služeb pořádají spoustu volnočasových aktivit. Jednou z nich je i pravidelná plavba po Vltavě pro seniory. Tentokrát se nesla v rytmu 70. let. Dneska máme 21. června, první letní den. Tentokrát se to vyloženě nabízelo. Samozřejmě 70. léto jsou symbolem květin a lásky a slunce a takové pohody. Tak jsme se rozhodli právě dnešní den oslavit vlastně ve stylu 70. let. 70. léta, no, končila jsem vysokou školu, takže to byl nejkrásnější doba, kterou jsem prožila, jak co se týče kultury, muziky, i toho oblíkání, všechno s tím souviselo, bylo to báječné. Vybaví se toho hodně, já jsem chodil do Savarínu, tancovat jsme chodili. Vybaví, že jsem byl mladý. No, já se cítím furt dobře na svůj věk. Nejen 70. ale i 60. léta, tak to byla hudba mého mládí a v dobrém na to samozřejmě vzpomínám. Já mám rád melodické písničky, fandím jim, přiznávám, že ta moderna úplně už pro mě jako není. Tradiční akce, která má své pravidelné zájemce, se koná letos už 6. rokem. Ani tentokrát nechybělo občerstvení, spousta zábavy, tombola a muzika v podání Dua Jaroslav. Měl kapsu prázdnou, penky pouhán, postavy důval se jen sám, a že byl veselý, tak každý. Máme výlety autobusem různě po zámcích a různých památkách České republiky, jsou různé počítačové kurzy, jsou výtvarné kurzy a tohle je vyloženě něco, co chybělo a konec konců ta Praha 1, konkrétně právě to centrum, si myslím, že je úplně jiné z břehu Vltavy a z Vltavy jako takové. Já jsem tady vždycky říkal, že si dělám trošku legraci, že volám nahoru a objednávám počasí, no a dneska se mi to teda opravdu povedlo, musím se pochválit. Ne, měli jsme štěstí většinou a dneska ho máme velké.
Na 19. července je naplánována další plavba, tentokrát spojená s návštěvou pražské zoo. Zájemci se mohou 16. července přihlásit na úřadě městské části Praha 1 ve Vodičkově ulici. Lucie Sinková, Televize Praha. Manželé Čapkovi z Prahy 1 oslavili 50 let společného života. Zlatou svatbu s nimi na staroměstskou radnici přišli oslavit i všichni jejich blízcí a osobně jim pogratuloval také starosta městské části. Manželé Mojmír a Radoslava Čapkovi se seznámili v roce 1966 a své ano si na staroměstské radnici řekli 19. června v roce 1968. A právě zde si dali své symbolické políbení k 50 letům manželství, tedy ke zlaté svatbě. Jsme šťastní, spokojení, máme radost těch svých dětí, těch vnoučat. Já tím žiju. Manžel se stará o ten biznis, což je taky důležitý. Chce to hodně trpělivosti a tolerance a to si myslím, že je ono. Člověk nemůže se nudit, musí mít stále co dělat, ať už je to práce, koníčky a pokud možno společné. A tak, jak to u nás celý život bylo, protože my jsme měli vlastně společně spoustu zájmů, od sportu až po chaloupaření a v posledních 15 letech jsou to vnoučata, takže v podstatě máme stejné starosti. Pan Radoslav Čapka se po vysoké škole postupně vypracoval v úspěšného podnikatele a jeho manželka se starala o děti a vytvářela mu ono tolik potřebné domácí zázemí. Chtěla jsem říct, že se mi tady hrozně moc líbí. Strašně mám ráda babičku s dědou. Jsem hodně rád, že babička a děda se dožili 50. výročí sňatku a je to zázrak, že dožili spolu takových let. Oni jsou ti příkladní obyvatelé Prahy 1, kteří za 50 let společného života nejenom, že mnohé dokázali ve svých oborech, v podnikání, ale vychovali děti, vychovávají vnoučata a jsou opravdu váženými občany Prahy 1 a s toho mám velikou radost. Manželé Čapkovi věnují hodně svého volného času vnoučatům a stále rádi sportují a chalupaří a navíc na svůj věk vůbec nevypadají. Tomáš Mladějovský, Televize Praha. Jahodová zmrzlina, jahodový cheesecake nebo třeba jahodové knedlíky. V Praze 1 se konala akce Jahodové reggae, kterou pořádá místní sousedský spolek. Už po třetí se tak místní obyvatelé sešli na Kozím plácku nedaleko staroměstského náměstí a kromě jahodových dobrot si užili i různorodý doprovodný program. Jahody, to byl společný jmenovatel veškerých pochutin, které se podávaly na takzvaném Kozím plácku v historickém centru města. Již tradiční akci s názvem Jahodové reggae tady uspořádali místní lidé ze sousedského spolku. Podáváme vše, co je jahodové. Jahodový knedlíky, klasický tvarohový, jahodový cheesecake, jahody se šlehačkou. Výborná zmrzlina, můžu doporučit. A knedlíky taky. Je to báječný, když se takhle lidi potkávají ve městě a povídají si a poslouchají muziku. Ochutnali jsme tady a je to výborný, je to skvělý nápad. To tady známe, chodíme sem pravidelně a líbí se nám to tady. K jídlu a pití návštěvníkům zaspívali studentky z Pražské konzervatoře a na své si přišly i děti, pro které byl i letos připravený doprovodný program. Můžou si kreslit na papír, děláme návrhy na trička, anebo co mají nejraději na prázdninách, na co se těší. A tak, minule jsme tady dělali srdíčka, děláme v podstatě všechno od druhu. Nápad organizovat akce pro ty, kteří bydlí v samém srdci Prahy, vznikl před 4 lety. Místní tak chtěli prolomit anonymitu města. A to se jim i díky podpoře radnice Prahy 1, která akci zaštítila, povedlo. Praha 1 samozřejmě podporuje aktivity občanů městské části Praha 1 s velkou radostí, protože umět se zabavit, umět vlastně něco uspořádat i pro ty druhé, tak to je velmi záslužné. Jahodové reggae není ale zdaleka jedinou příležitostí, kdy se mohou místní obyvatelé setkat u dobrého jídla a pití. Sousedský spolek v Praze 1 pořádá akce pravidelně. Další se bude konat na podzim a lidé se tak už teď můžou těšit na speciality ze zvěřiny. Natálie Forsterová, Televize Praha. A to už bylo vše z dnešního vydání. Další Express pro vás naši reportéři chystají a já věřím, že se u něj opět shledáme. Na viděnou.